Ahoj, takže přijímu výzvu od Dominika Drželka. Vlastně se nacházíme v Modřanech, já tady bydlím kousek asi tak 3 minuty pěšky a tady vlastně se dá říct, že to je moje království, že jsem si v době koronaviru, kdy už je to otevřelo, tak si sem chodím kopat. Očekávám dneska, že se vlastně vyzkouším novou věc, kterou jsem v životě neskoušela a že se naučím různý nový triky a myslím si, že se určitě pobavíme. Ahoj, tak já tady vyzývám Dominika na odvetu, protože první zápas mu moc nevyšel, tak doufám, že tady na Slávii mi to půjde. Jsme v Edenu, v ráji, tak doufám.